Ahoj! Ahoj maličké! Dneska teprve bundy uvidíš, vole. Dneska to bude teprve nářez, vole. Tohle je hovno. Čau. Víš, že jsi můj první člověk, který ho natáčí? No. Když to povede, já držet klika, to by se nepomezí dovnitř. Třeba Ederová, vole. Jsem řekl, vole, politik prdel, vole. Chvíle boha. Grafity prostě fakt miluju. Prostě grafity. To je prostě to nejlepší, co může být. No. Jak se tady můžeme přesvědčit, tak opět grafity. Dobře se dívejte, jak to dělá. Máš to zavřený? Tak ahoj, tohle je Adel. Ahoj. Čau Adame, měl jsi někdy nějaký problémy? No, tak někdy jsem určitě nějaký problémy měl, záleží na tom jaký. Třeba s drogama, s alkoholem, nebo znáš někoho takovýho? Tak určitě znám nějaký takový lidi. Měl jsi někdy nějaký problémy? Jako, Psycho, škola, přítelkyně, drogy, alkohol, cokoliv. no, asi jo, no. A znáš hodně lidí, kteří mají takovýhle problémy? No, znám, no. A teď? No, máme společní přátelé, takže asi. Máte společní přátelé. Attention please, attention please. This shit here feels like the whole entire world collapsed. Teď se musíme jít podívat do garáže. Tady jsem si hodil takovej starší výtvor můj. Už dlouholeptej. No to je on. Za halou to taky nevypadá moc lépe. Celkem tady vše je pomalované. A opět bebe. Zde můžete vidět malé děti hrát. Co? Kuličky. Někdy člověk neví, kud má se vydat pořádně. Velmi staré. A přicházíme na pátek. A jako asi všude máme zde znova bebe. Já a mý grafity vyrůstají se mnou. Čím víc jsou starší, tím víc mý grafity vymalovanější, stylovější a i myslím, že těm lidem, kteří grafity nemají rádi, se jim líbí. A no, nebylo asi tak vše, co bych tomu chtěl dodat. Tak a teď jdeme k Dčku, co pak, ještě nejsou 2 hodiny, co? No, sněží jak prase a za 6 minut jsou 2, takže dáme cigaretu a jdem dovnitř. Naštěstí to tady máme vybavený popelníkem a popelnicou, kde je napsaný IMB. Tak, jsme v Dčku, sice o 2 minuty později, ale to vůbec nevadí. Nazdárka, řekni mi kód, prosím. Nať 0301. Tak, tady máme v další místnosti fotbálek, 2 stolní fotbálky, pingpongový stůl. Lidi mi říkají tady. Do tohohle centrum chodím už tak za 4 roky a začal jsem sem chodit víceméně díky kamarádům, že jsem se o tom klubu doslech, že tady mají určitý aktivity, třeba jako je stolní fotbálek a tak. Pohy Alenča. Tak jsem sem začal chodit. A tady je Kárka s něma. Tak, tohle je rozkvět pod stolem, za ním jde hned trajny. A trajny ještě leze jednou. Od tohohle klubu jsem dostal pár dobrých rad, když jsem třeba měl určitý problémy třeba i se zákonem, tak mi dokázali právně pomoct, poradit, co a jak v té situaci určitý. A celkově vím, že kdykoliv se tady na ně můžu obrátit a kdykoliv mi pomůžou. Bowling, fotbálek, který je momentálně fotbalistama zaobrán. Dobrý den, dobrý den! Tak, tohle je Andrejka. Ahoj. No, tak dobrý den, to je Robert Knebel. Jak už jste se mohli chvilkou stručně seznámit se s ním, rychle stručně. A teď já se ho zeptám na pár otázek a on nám poví.
Chtěl bych se zeptat, abys nám řekl, co vlastně, k čemu ty Dčko vlastně, co je základ? Jo, tak vy klienti říkáte Dčko a samozřejmě my pořád to vnímáme jako na dosah. Na dosah Centrum prevence vlastně je skupinové zařízení pro děti a mládež, který vlastně se snaží o to, aby tady v tom prostředí byla cílová skupina od 12 do 20 let, kteří v podstatě jsou na ulici, kteří mají nějaké problémy, řešíme nějaký téma s váma, ať jsou to drogy, nebo kámoši, nebo škola, nebo nějaký problémy v rodině. Tento klub existuje už od roku 1996, ale nebylo to nízkopravé zařízení pro děti a mládež. Bylo to zpočátku jakoby krizové a protidrogové centrum, takzvané D-Stop, jako drogám stop. A poté se v roce 2006 přejmenoval na dosah Centrum prevence a oficiálně to bylo nízkopravé zařízení pro děti a mládež, které splňovalo veškeré jakoby, ty požadavky nízkopravého zařízení. To je vlastně nízkoprahový, no vlastně mělo by to být přístupný dětem bez věkových hranic a bez toho, jestli jsou nějak postižený nebo něco takového. Prostě tady si najde zábavu každý a vůbec klidně se může přijít dospělý a pobavit se tady s ostatníma, jo, ale tak je to na každém, jak si vybere volný čas a tak podobně. Ten klub má nízký práh, to znamená, že není nějak omezený časově, prostorově, že téměř kdokoliv, kdo spadá do té cílovky, tak tam může přijít. Je to pro něj bezpečné prostředí. Je to tu o tom, že si tu můžeme sednout, pokecat, zahrát něco. Jako, s kámošema se tu lidi scházejí. A co se tady naopak nemůže? Co se tu nemůže? No. Chlastat, brát drogy a různý takovýhle věci. Jako ničet majetek a další různý. Tak hrajeme třeba fotbal tady s Jakubem. Tamhle stolní nebo kulečník. A ještě třeba někdy ty stolní hry. Největší lákadlo, proč sem chodí děti, jsou ty volnočasové aktivity, fotbal, kulečník, to, co prostě doma nemají. A pak se na to nabalují ty další věci z nabídky, počítače, hladecká stěna. Jsou to DJský gramofony, Thaibox, je to dílna breakdance a různý takový spíš nárazový workshopy, které se týkají různě jako kreslení. Výjezdové akce, tábory, vejlety, exkurze do různých zařízení a pak vlastně tím gro je poradenství, kdy díky tomu, že tady s těma dětskama, mladýma lidma trávíme hodně času, tak jim pomáháme se prokousávat jakoby tím dospíváním k té dospělosti. Ahoj, já jsem David, je mi 16, bydlím v Bystřici nad Pyrštejnem, rád sportuju, hlavně jezdím na kole rád a hraju basket. Také rád maluju, všelijaký obrázky maluju, no. Grafity, tak. Zbožuju auta hlavně, no. To je můj pokoj teda, to ukazuju. Auta prostě ví, no. Vítám vás zpátky, tady s Čapem, s Trajdym a s Filipem. Saši nechci vidět, tak ho nebudu natáčet. Teď jsme zrovna ve Víře a jenom na přehradu. No, dáme mu na prdel, nebo ne? Ano. Ne, už ho máme, hajzla. Mám ho ťuknout? Tato voda poletí tamhle dolů. Takže Trajmen jde na to. Trajmen jde na to. To je on, co to tam hodil, jo, když tak. Teď uvidíme, jak Saše ruční řidič.
Smysl nízkoprahových klubů pro děti a mládež je hlavně v tom, aby měli prostor pro svý bytí, pro svý dospívání, protože nástrahy celých dní jsou brzké a všechno se zrychluje. Děcka vlastně často nemají kde trávit ten volný čas. Jsou venku po ulicích, nikdo jim nedává ten svůj čas a my jsme tady od toho jako lidi, kteří jsou jim nějak ještě věkově blízko, zájmově blízko a zároveň už jako víme, o čem je ten jako dospělý život, ale ještě nejsme tak dospělí, aby jsme na ně koukali z patra. Nazdar, jmenuji se Michal, je mi 17 let. Jezdím na skateu a jsem z Bystřice nad Pernštejnem. A díky tomu, že jezdím na skateu, jsem se dostal až sem před tuto videokazetu. Nazdar. Díky tomu, že na skateu jezdím, jsem se dostal až senka před videokameru, abych natočil příběh, který jsem napsal. Tady jsem si sepsal příběh. Máš to obrázek? Něco tady už mám zaškrtanýho, protože už to mám natočený. To je snad moje nejvydařenější slohovka, toť. Takhle občas vypadají naše víkendové akcičky. Jezdíme na skatech, jezdíme do ostatních měst. Hlavně využíváme vlak, občas teda autobus, ale vlak je přednější. Posloucháme hudbu, lasáme. Tohle jsou moje boty na skate. Jsou fakt dobrý. Ne, co děláš, ty debile, ser na to. Můj příběh začíná v době, kdy mi bylo asi 10 let a viděl jsem kámoše, kteří jezdili na skateu a hned se mi to zalíbilo. Za pár dní jsem od jednoho z nich skejta dostal. Jsme u haly. Tady jsme jezdívali docela dlouho, jezdíme tady i doteď. Jsou tady docela dobrý zítky, tak tady se kdysi nacházel skatepark. Na tomhle místě jsem zároveň i vyrůstal. Jezdil jsem tady asi tak 3 roky, než překážky zmizely úplně. Bystřický náměstí. Vždycky v létě přijíždíme tento kopec manuálem až skoro ke kostelu. Je to docela sranda, hlavně když proti nám vyjede auto, vyhejbat se a tak. Je to održku, no. Nazdar! Zevlení před kulturákem koukám. Schází se tady pořád. Yes! Nic moc k pohledání, ale zajezdit se tady dalo vždycky. Jsme u hasičky a zároveň i u knihovny. Je tady malá řízka, která se dá skočit dolů. Pódium, který se dá přejet manuálem. A gap, který se dá skákat. Dá se říct, že tady jsme taky strávili hodně času. Když jsme byli v nízkopravním centru na dosah, padl nápad, co postavit třeba v Bystřici skatepark. Samozřejmě všichni souhlasili. Ale každá věc má přece jen svou špatnou stránku. Přece nějaký to papírování, sehnání těch peněz na to a tak dále. A nakonec se díky pomoci nízkopravovému centru na dosah k nám dostalo, že existuje grant, který podporuje mládež v tvorbě například třeba těch skateparků nebo jakýkoliv sportovišť. Díky tomuto projektu jsme získali 200 000, ze kterých jsme nakoupili materiál a zaplatili práci dělníkům, kteří postavili u rampu. Skateboardová plocha vyhovuje všem, jak je vidět. Yes. Vyhovuje? Yes. Dobrý, opovídáš. Já si myslím za ty peníze. A je 7 hodin a Dčko končí. Ahoj přátelé. Mějte se moc hezky. Kde ty natáčíš? No vlastně. Aha, tak... Já jsem měl hodně problémy se školou, nebo doma jsem měl problémy s rodičema. Tak
oni mě navedou třeba na takovou správnou cestu, jak se s tím vypořádat. Nebo mám hodně kamarádů, kteří měli problémy s drogama. Myslím si, že jsem tady nebyl jediný, kdo měl problémy, takový ty rozchody a problémy s nějakýma přítelkyněma. Vnímám špínu, potloukám se ulicí, jméno krycí, vybuchuju pod pokrycí. Je to samozřejmě v tom období adolescence, kdy jsou to velmi emoční projevy, třeba rozchody, které velmi prožívají s tím druhým člověkem, mají v tu chvíli nějaký i sebevražední sklony. Tam se s nimi snažím pracovat s tím mladým člověkem, podporovat ho zase v nějaký spíš pozitivní cestě. Problémy se spíš než od toho, že jsou ty lidi ze sídliště, se odvíjí od toho, kolik jim je let. Takže ty mladší lidi kolem těch 13-14 řeší jiné věci než ty lidi, kterým je třeba 18-19, vycházejí ze škol, třeba doma to nemají taky úplně dobrý, takže řeší bydlení, práci. Spousta z nich třeba nemá dodělanou školu, takže si hůř hledají práci než ty ostatní. Občas jsme se setkali s tím, že třeba lidi skončili na ulici úplně vlastně jakoby vykopnutí z domova, řešili docela závažné věci, v podstatě jako neměli kde bydlet, fakt jako neměli v podstatě jako peníze na obživu, takže byli v roli bezdomovců v té chvíli a my jsme jim nějak jako pomáhali se z této situace dostat. Já to beru jako, že toho člověka doprovázím, že on ke mně přijde, něco potřebuje, já ho chytnu pomyslně za tu ruku a povídám s ním. Tak častokrát jsme asi jediný nebo možná první, komu to řeknou. Jo, což je taky síla potom poslouchat jejich příběhy a to je v podstatě takový vrchol té práce. Teď vycházím ze svého bytu a koho nevidím před lavičkou, teda na lavičce, dáme ho úplně akorát. Berec. Dneska nádherně, že? Dneska je nádherně. Vy jste viděli, u nás je dneska nádherně. Naše cesta pokračuje a potkáváme Trainyho a Pohyho, s kterýma zamíříme na Plácek neboli skatepark. Zdarec lidi. Zdar. Tak si koupíme nějaký chlad. Koupíme vínko, ne? Tvrdý chlastat nebudeme, fuj, tvrdý, blé. První jarní den. Jak už jsme se zmínili, dneska máme opravdu nádherně. A máme namířeno na Plácek. Dneska se bude asi trošku pít a proč ne, že jo, máme víkend, máme sobotu, máme volno, takže budou orgie. A opět na Plácku. Zvedec. Sotva uběhla 3. hodina a my už kalíme. Proč? Kari, to je pro mě velmi jakoby chytrý kluk, velmi inteligentní. Kolem něho se soustředí spousta lidí. Občas se teda tady posílíme, dneska slavíme první jarní den, můžete s náma. My moc nekalíme, tady máme spíš pepsinu a pomeranče. Tohle je jenom takový osvěžení, takový drinky. On samozřejmě má v životě své těžkosti a má problémy i se zákonem. Já jsem rád, že zrovna tenhle člověk, který možná má nejvíc těch těžkostí tady v klubu a má jakoby v úzovkách ty nejtěžší zkušenosti, tak ten se do toho zapojil a že jakoby řekl na rovinu ty věci, jak jsou a že sděloval ten svůj příběh. No a občas se taky láme špekíčka, když není co dělat, vole. Rozlepšení nálady. My klademe nějaký důraz a zodpovědnost na samotné ty návštěvníky a klienty toho nízkoporového klubu, aby si ho oni sami vytvářeli. Takže v podstatě žádný násilí, jak psychický, tak fyzický, vlastně nějaká tolerance vůči ostatním lidem i pracovníkům, žádný donášení návykových látek, psychotropních látek, ani je tady užívat, ani pod jejich vlivem semka nesmí chodit. V chvíli, kdy teda někdo poruší pravidla, tak se to řeší na začátku vždy jako domluvou. Protože to, že někdo poruší pravidla,
pro nás je spíš jako šance k tomu bavit se s ním o tom, co ho k tomu vedlo, jestli tohleto jednání je běžný, jestli je na ně zvyklý. A až vlastně v té druhé fázi se řeší to, jestli bude mít ten den musí odejít a může přijít druhý den, nebo jestli, když je to nějaký větší porušení, jestli bude mít třeba zákaz na týden do klubu nebo dokonce na nějakou další dobu. Ty pravidla se snaží tady ten prostor vlastně uchránit, aby byl čistý, aby tady mohl kdokoliv přijít a neměl nějaký problémy tady strávit ten čas, aby to tady bylo prostě otevřený pro lidi. Takže, já jsem Petr a to je můj kamarád Martin. Čau. Vybrali nás, aby jsme něco natočili o sobě, o tom, nevím o čem všechno. Takže asi tak první scéna by byla, že by s pivkem. Co po mně asi tak chcete vědět? A ukázal bych vám jeden ze svých velkých koníčků. Je to hip-hop. Dělám ho už hodně dlouho ho dělám. Mám tak 5 let, to ne, 3 roky a věnuju se tomu, když tak řeknu, pořádně až od léta. Od léta mě to chytlo, začínám nabírat rytmus, ale když zkouším doma, není to ono, jako když si vlezu do zkušebny, tam se zavřu na hodinu a mám klid. A nevím. Takže se čumte. Oba dva posloucháme rap, je to náš životní styl. Něco jako v Americe, akorát, že tady jsme v Čechách. Tady je hafo různých sraček, který se poslouchají. Feťáci se do toho serou s nějakým punkem a takovýhle, my prostě si jedem rap a jsme prostě normální. Je to proti policii, samá buzerace a zneužívání práv. Komunisti dementi, za každou píčovinu jdeš strát. Komunismus, kapitalismus, nevybereš si, neštáci, státňáci, vylište si, prej pomáhat a chránit. Já to vidím jinak, buzerace násilí bylo a bude to tak. Ukažte mi doklady, půjdete s námi. Traverzy, hochu, to všechno odnosí do sběru, tak za ty aspoň 5000. Poslušte si, nikdo tu není, ukažte mi, když někdo zavraždí 5, dostane 10 let. Když někdo ukradne auto, je v lochu, dokud se mu nezastavíte. Máte v tom bordel a za to vám platí. Dementi, chudáci, pojďte mi tvrdé, já se vás nebojím. Jděte do hajzlu, já se nezastavím. Jmenuji se Pasek, rozrasím všechny. Kameraman z pozice za mnou na kolečkových bruslích a já na kole. Kameraman se jmenuje Luboš, ukaž se. Ukaž se. Ale dupej. Trenér. Vyhulené. Nechápu, starejte se sami o sebe. Zamyslete se nad tím, má to něco do sebe. To, že máte uniformy, neznamená to, že máte respekt. Máte jenom možnost někomu vyvolat afekt. Dostat pár ran, Sula je dobrý pán. Zákon je sluha, zákon je dobrý sluha, ale špatný pán, když seš sám a oni jsou vepou. Smrdí mají svědka a ty se než sednou, bacha na ně, jak já je nenávidím. Udělal jsem track, za který se nestydím. Ulevil jsem si a teď chci znát reakci, asi půjdu jsou. Už jsem to plete, ty vole. Za to vyseru, ne? Ale dobrý, no, prostě končíme. Mám to nový, zatím zkouším, ale ten beat už používám docela dlouho, no. A jen, jak asi vypadá moje práce. Otevřu si Word, začnu psát třeba do 12 večer píšu, pak jdu spát, ráno jdu do školy a zase koloběh. Takže tohle je čas jako dne z mýho volného času, kdy mám čas dělat něco pro sebe, no. Zabavit se, zároveň se tím i tak jako odreaguju, no. To je ten nátlak, který se na mě vlne ze všech stran, jak ze školy, tak z domova, rodiče. Nemám to, no, moc zrovna jednoduchý z rodičí, no. Pičo.
Spolupráce s rodičema není to nějak jakoby intenzivní, samozřejmě je to z důvodu toho, že je tady anonymita. Takže my v podstatě neznáme jejich příjmení, nevíme kolikrát, kde bydlí, kdo je jejich rodič a tak dále. S rodičema se spolupracuje v případě, že ten rodič přijde a chce vědět informace. Většinou to je teda matka, která najde u svého nezletilého syna marihuanu nebo balíček teda marihuany a neví, co s tím. Se většinou teda tu matku snažíme uklidnit, podat nějaké základní informace o tom, co ta droga, kterou našla, je zač, jestli její obavy jsou správný nebo mylný a vlastně nějakým způsobem podporujeme v tom, aby se začala s tím svým dítětem bavit na toto téma a v případě, jako i jakýma otázkama má začít, jak se k tomu dítěti blíže dostat, když ji třeba odmítá, nechce na tohle téma s ním vůbec komunikovat. Jako jednak sem chodí děcka, protože třeba asi rodiče nemotivují k tomu dělat něco jiného. A nebo jsou ve věku, kdy už ta motivace prostě nejde. Lidi kolem 15, 16 už z těch organizovaných aktivit většinou odchází a jejich cíl je aspoň nějaký roky se jakoby tím životem poflakovat. Ono je to potřeba. Jo. Aby člověk mohl vyzrát, je potřeba se aspoň trošku někde poflakovat, myslím. A čekáš zpověď, že si zákon podved. Podle potřeb chtějí ti spíchnout sociální pohřeb. Ano, to kam jedeš? Do Kolína. Do Kolína, na intr. No. Otoč se. Proč, jako? A jdeš na intr, jo? Jedu, no. Za kamarádkama. Ne, do školy. A nechceš mě s nima seznámit? Máme plnou školu, ale... Jak ty pak se jmenuješ? Zkus hádat, Kaťo. Já to chci mít, až to jednou zapomenu, tak abych prostě viděl. Čumale ten rozdíl, podívej. Kozlice, start. No ano, nahoře se to vždycky odstartuje. Na ústech samozřejmě. Ty máme tady. Kopačka. Tak tohle to je Zručský zámek. Takovýhle pohled mám každý den. A to z jednoho jednoduchého důvodu. Bydlím totiž támhle. A abych měl hlavně teda mluvit o sobě, to není o něm, ani o tomto baráku, nebo o tomto místě, ale je to o mně. Narodil jsem se. V roce 93. Začalo to asi jak v 6. třídě, když jsem se dostal pořádně k rapu, kdy mě začali lidi nenávidět kvůli tomu, že tady ve Zruči byla éra toulerů. Takže teď jsme u mě v Boudě, je to taková malá, úhledná maringotka plná fuličů, bastardů a zmrdů. A teď se jdeme na ně podívat. To je Petr a nestačil se zakrýt, debílek, plastinou. A tohle to je můj bráška. Jdi do piče! Řekni to! Vole, já si zápřu, vole. Můj bratr to začal čichat taky a mezi lidma se prostě rozřeklo, že já jsem byl ten feťák. Každý se na mě začal ukazovat a bylo to v hajzlu. Totálně, takže nasrat. Budka, ty vole, tady se dělo takových věcí, lidi. Takových věcí. A dokonce, to vám musím ukázat, tady se konaly takové parties, že tamhle naše sousedka si dala na okna mříže. No je to normální, ale v létě se sem nastěhuju a bude mít mříže i tamhle nahoře. Jo, tyhle, náš způsob života, tyhle, stojí za prd. To je furt jenom škola, domov, jít ven. Škola, domov, jít ven. Nažrat se, zahulit si, zakouřit si, vypít si kafe. Nic víc, ty vole. Jako ty vole se vyučíš a co, jdeš do práce, vole, za mizerných
8 000 nebo za 10, vole, za to bych si nevytřel ani prdel, vole. V kaši namočený a časy nahrocený. Co se týká jakoby ostatních lidí, tak ty si myslím, že moc nemají povědomí, že je to moc nezajímá. Někdy jsou i náročnější jakoby sousedský vztahy, někomu to vadí, má ty tendence říkat, jo, tam ty feťáci, co tam dělají bordel, to feťácké doby, a přitom to tak vůbec není, to jsou jakoby mýtusy, že jo. Tady jsou jasný pravidla, ty musí fungovat, jinak tady jakoby musou vyloučení, mají sankci. Spousta lidí si myslí, že buď si tady jenom hrajeme s dětmi a nic dalšího neposkytujeme, nevidí tady i tu další širší oblast, jako je řešení problémů cílové skupiny a to, že se snažíme jim nějakým způsobem pomoct a nejenom si s nimi hrát. Někdo další to tady vidí, jakože sem do střediska chodí třeba jenom romské děti. Je to člověk od člověka. Ale zase jsou i osvícený lidi, kteří ví, co se tady děje, jsou na to hrdí a třeba nám i přispívají. Moje rodiče tenhle klub ze začátku hodnotili tak, jakože se trošku báli, protože to bylo pro ně něco jiného, ale pak se mohli klidně přijít a zeptat se těch sociálních pracovníků, o co tady vlastně běží. Jo. Třeba mý mámy názor byl, že tohle je nějaký drop-in, prostě, že se tady mění jehly, jo, feťákům, tak to vůbec není. A dneska jako má radost a tím na takovou školu, na kterou se hlásím, tak je ještě ráda. Protože to je hodně propojený, protože se budu hlásit na sociální pedagogiku a hodně sociálních pracovníků tohle studovalo, takže mi můžou i takhle pomoct. Pro svoji profesi musím být sociální pracovník nebo bych měla mít kvalifikaci pracovník v sociálních službách a plus pedagogické minimum nebo pedagogické vzdělání. Já mám pedagogický minimum a kurz v sociálních službách. Moje pozice v klubu je dobrovolnická a trenér vlastně malých florbalistů, kteří zde dochází na kroužek. To, že jsem vyšel z klubu jako klient, mi pomohlo hodně v tom, že jsem se nemusel seznamovat s novými lidmi a s novým prostředím, tak přestup na toho dobrovolníka byl bezproblémový. Píše se rok 2006 a já se po 11 měsících vracím na horku. Tohle je náš skromný baráček na horce. No a tamhle hned vedle satelitu je verandička, jedna, druhá. Drobná zásoba na zimu. A tady jsem se chodil koupat, ale až tak, když už bylo sluníčko zalezlý. Byteček. Momentálně jsem tu sám. Do Zruče. Tam jsem se vlastně nuceně přestěhoval po hádce s dědou. Neměl jsem asi celý léto prosedět u počítače, ale vysvětlujte někomu, že opravdu nemůžete na světlo, protože vám to ničí kůži. Takovej kout. Kam se můžu schovat? Půl roku jsem se musel vyhybat slunečnímu světlu, takže v létě jsem chodil jak Mařenka, zahalený do bundy, sluneční brejle, takže jsem byl asi pro smích celému okolí, ale co? Tak tady jsem málem. No, ne málem, tady jsem se rozhodl radikálně změnit svůj život. Jenže mi v té době nikdo nevysvětlil, že tím způsobem, který se to pak zvrtlo, se opravdu nedá měnit život, ale snad se blízká na lepší časy a jednou přijdu na to, že opravdu život stojí za to žít naplno. Je to líp vidět. No, je mi 27 let. Jmenuji se Petr. V kotelně mi říkají Simír. A
tady se cítím docela i v pohodě. Je to daleko od všeho, co člověk si myslí, že tak trošku zná. Je tady nějak tak člověk svobodnej. Dostal jsem se sem díky vlastně letáku, který jsem našel vlastně v blízký hospodě. Jsem byl na to i upozorněn, abych se sem šel podívat. No a dá se tu setkat s hodně lidma, jo. Je tu možnost využít cokoliv od počítačů přes fotbálek, ping-pong, jo. Je tu to hodně. Hlavně si myslím, že nejlepší jsou ty akce. Nádherný byl tábor, výjezd, to jsem si fakt užil. Ten nízkoprahový klub byl pro mě důležitý v tom, že mě vrátil vlastně do života po návratu z nemocnice. Řekneš, co se stalo? Udržel jsem popáleniny zhruba na 70% těla. Takže jsem byl spíš zalezlej, vzhledem k popáleninám jsem byl zalezlej kvůli sluníčku, ale taky nechtěl jsem zase se ukazovat až moc, no. Pak vlastně díky kotelně jsem se začal ukazovat a začal jsem vycházet mezi lidi a teď už normálně běžně zase funguju. Asi takhle. No já klub Exit, no mám rád, že tady můžu dělat to, co chci, jako to divadlo, protože kdysi jsem učikovala tady úplná zajíčka v Káčku, jenže bylo to moc drahý, moc nákladný, což jsem si nemohl dovolit, tak jsem se šel sepsat sem, jestli bych mohl si počítat prostory, aby jsem nacvičil nějaký divadlo. Oni řekli, že jo, ale máme každý čtvrtek, pátek zkoušku a myslím, že ty děcka jsou super, i když někdy se na ně musí zařvat, protože dělají koniny, jsou to ale puberťáci, tak to bereme s rezervou, ale jde to s nima pěkně, se cvičili jsme Drákulu. Teďka byla premiéra, tak bude to snad dobrý. Máme tady dvor, že je sobota a v sobotu se uklízí, tady máme sestru, tady máme pokojček, máme tady takovou bordelu, ale tak, tady jsme zase v kuchyni, tam nás vyštvala naše máma, protože musím vařit, mám duše, jinak moje trápení asi nic moc. Takhle, že se s tím tátou nebavíme, pohádali jsme se kvůli jeho paní a jeho neschodem a jeho hloupým názorům na mě a různý naschválů. Děkuji, s Jirkou vypadala, že tam včera. A co jsi tam dělala si malenku? Kecali jsme. Nekouřila jsi zase tak, ne? Ty sedni, tak kupuje jídlo. Pán Bože, neříkal, že to je dobrý. Jsem neřekla nikdy. No tak, tam jdi, no. Takže Michal si moc lichotí. Ano, já teď pro ně dělám první, poslední. Vážím, aby mi tady Jandruka neumřela hlady, a ona se mi ještě takhle vděčí. A já už myslím, že už za všechny strany to je. Je to dobrý, rychlý a levný. Trošku sejrata do toho dáme. Tak a teď se jdem podívat na kroužek, breakdance a už tam přijde. Uvidíte drsnou náří. Exitace jdou karty. České Jsme ho nechali vyhrát, víš co? Určitě. Co dělá? Kdyby tady klub Exit nebyl, tak
byste flákali po venčích, kouřili by někde, neměli by žádný takový ten zájem. Jako mají třeba teď si zahrát něco, kalili by na školu, když to můžu takhle slušně říct. A co se týče těch akcí nebo aktivit, co tady ty děcka mají, tak ty by prostě nebyly. Nebyly by ani tak levný tábory nebo nějaké akce, co tady ten klub Exit provádí. Kdyby tady byla normální garáž, tak myslím si, že třeba svůj život od takových 14 let tak by vypadal úplně jinak, můj teda konkrétně. Myslím si, že bych se víc někde flákal, někde na ulicích, prostě mohlo by to vypadat můj život úplně jinak. Třeba ke škole bych se postavil úplně jinak. Naším cílem je, aby ty lidi přežili svý dospívání. Aby se neufetovali, neuchlastali, aby nechytli někde žádný pošklivý nemoci, jako jsou žloutenky, nebo nějaký pohlavně přenosné nemoci. Kdyby tenhle klub tady nebyl, tak asi bych teď ani tady neseděl. Byl bych někde na sídlišti mezi dětskama a myslím si, že bych asi ten volný čas strávil jinak. Možná k lepšímu, možná k horšímu, spíš k tomu horšímu, protože vlastně by nebylo co dělat, tak by se vymýšlel zbyteční voloviny a tak. Určitě k drogám by byl lepší přístup, určitě nikdo by vlastně nás předtím nevaroval, nebo varovali, ale s menšíma znalostma, jaký máme teďka, jak senka chodíme, a určitě bychom byli k těm drogám poddajnější. Chodím jenom pouze sem do garáže a mě tenhle nízkoprahový klub nabízí asi všechno. To, co by nízkoprahový klub měl splňovat. Nemůžu chtít, nebo líbilo by se mi to, kdyby se třeba tady točilo pivo, ale to prostě nejde, že jo? No je to klub mladých. Klub mladých, kde se líbí to, co je někde na stejdováku. Čeká na dospělost, nebo něco takového. Samá buzerace a zneužívání práv. Komunisti dementi, za každou píčovinu jdeš strát. Komunismus, kapitalismus, nevybereš si. Neštáci, státňáci, vylište si. Prej pomáhat a chránit, já to vidím jinak. Buzerace, násilí bylo a bude to tak. Ukažte mi doklady, půjdete s námi. Já na vás sedu, dám si bacha být pány. Dáte mi obuškem, poslušte si. Nikdo tu není, ukažte mi. Když někdo zadraží 5 lidí, dostane 10 let. Když někdo ukradne auto, je v lochu, dokud se mu nezastavíte. Máte v tom bordel a za to vám platí. Já se vás nebojím. Jděte do hajzlu, já se nezastavím. Jmenuji se Paset, rozrazím všechny blbečky, jako jste vy. Za to serve.